Okay. Jo, ludzka chmura. Myslíš, jaký je náda? S pantografem, s pančákem. Někdy se tam kouknu toho špitova. Koukneme se. Kde tam je hezký pančák. Půjdeme tam, pojď, pojď. Tam. Abychom to viděli dobře. Lepší bude u těch dveří. U těch dveří to bude lepší, pojď. Kuchni. Opáčka nějaká. Já opáčka nějaká. Ne, tady. Tady sama. To je to bylo lepší. Počkej, já jsem to musel natočit, ne? Tam jdeš. A ty chodíš. Můžu natočit, je tam záchod. Tady to je to, co bych neviděl. Nikdy. Kouknu se. Je to mý hudbínek, pojď mi kam se pojede v matografe. Je lepší. Bude projíždět, že by to má. Zkou má to i natočení i vepředu. A už to jsou několik dílů. Jde tam, tam. Jo. A koukneme se někdy na to matografe. A půjde je takové, jo? Jo. Najdíte, najdíte. Počkej, počkej. To je skoro nic není. Troubík. Až budeme koneční. Lucko. Jsem na to. David. Mala ta tohle. Co jo? Dla mě chceš ještě jednou toho pantografa? Pančáka? Tam nejdu. Ale bude tam. Ona patří? Lidi. První akce na tady tomu YouTube kanál u mě. To se pořád, počkej, ale já teče u tebe. Nice. Nice, it's a pretty spot. Thank you.
Slušná. Okay, make a pocket. No, yeah. Let's go get it. I did a naughty. I know, not going to care. Not going to talk to it. No, konečně jsme se vlastně projeli. Záno. Pro papa, nejvíky já nepala. Počkej. A bylo to dobrý? A nebylo výky. Trošku si to. Nechceš? Chci ještě kouknout tam, co tam je. Kde? Půjdeme tam. Pojď. Taky dost lidí. Dobře. No tak já, tak běž. Já zavřu. Jde tady. Tady, tady. Jde krásnější.